Dobrý večer, vážení přátelé. A jsem tady opět pro vás a doufám, že i s vámi v pořadu nad dopisy posluchačů s interakcí. V první řadě bych chtěl poděkovat vám všem, kteří mi neustále posíláte e-maily, ale i SMSky o tom, kde se vyskytují ony kebabárny. A já jsem četl na Facebooku článek od paní Jany Kunštekové, že ty kebabárny mají většinou prý Kurdové. Tak paní Kunšteková, ta miluje Kurdy, oni je to známé, já k ním mám na rozdíl od ní, ale například i od SPD trošku ambivalentní vztah, protože, jak vidíme, tak Kurdové válčí už strašně dlouho. Nicméně to vůbec nemění nic na faktu, že je to cizí element, který se k nám nasouvá. Protože já jsem přesvědčen o tom, že převážná část a převážná většina těch kebabáren jsou ty takové předsunuté hlídky, které za prvé chtějí, aby se na ně lidi zvykli, a za druhé chtějí, aby tady pozorovali cvrkot, jak tady jsme a jak jsme tady připraveni na přijímání migrantů. Takže ještě jednou děkuji, vydržte v tom, protože kdybyste... Já jsem si zpočátku dělal takovou mapku, že jsem si do toho dával, pak jsem toho nechal, protože těch kebabáren je tady tolik, že už se mi to na tu malou mapku, co jsem si udělal, nevešlo vedle sebe. A je to ale jenom obraz toho, kde ty kebabárny jsou. Já jsem vám sliboval minulý týden v některém z pořadů, už nevím při kterém, že se vrátím k tomu, co se to v současné době děje. A zarazily mě ty souvislosti, ta časová souslednost. Já totiž jsem přesvědčen, že nic z toho, co se v současné době děje, není náhoda. Já jsem přesvědčen a myslím si to už delší dobu, že stejně tak jako kdysi MERS, SARS, HIV, virus a podobné, takže jsou uměle vytvořené. Protože já jsem nepamatoval za svůj život, že by někdo měl takhle virulentní, řekl bych, chřipkový virus, který by měl tolik obětí, protože ono opravdu to nevypadá dobře. Na druhou stranu, a to jsem taky říkal, jenom to dneska zopakuji, od začátku letošního roku v České republice zemřelo na klasickou středoevropskou chřipku nebo evropskou chřipku, na ten virus, který vždycky mutuje, 52 lidí. Zatím u nás na virus je 33 nakažených, nezemřel nikdo. Na Slovensku je 8 a je tam jeden muž, který je na jednotce intenzivní péče a jeho stav je vážný, tak uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, pojďme si spolu projít a vy v duchu, já tady na mikrofon, tu časovou souslednost. Za prvé, na letošní jaro je naplánováno velké cvičení Američanů a NATO do pobaltských, no po blízkosti ruských hranic. Je to největší válečný nebo vojenský přesun techniky a lidí od doby druhé světové války, od operace Overlord, tedy od vylodění spojenců v Normandii. Od té doby nic takového nebylo. To cvičení se sice jmenuje Defense, tedy obrana, ale je to jenom, jsou to keci, já tomu nevěřím, protože, jak jsem se dočetl, pravda, dočetl jsem se to na Sputniku, tak se jedná o natrénování, obsazování důležitých bodů na státu, který je nepřátelským USA a NATO, nebo NATO,
že to je nesklonné na to. A je to jenom takové prý obranné cvičení na hranicích Ruska. Chtěl bych vidět, co by dělali Američani, kdyby jim Rusové udělali cvičení třeba v Mexiku. To za prvé. Za druhé, ve stejnou dobu, kdy má být to cvičení, tak se rozeběhl po celém světě ten koronavirus. A další věc. Ekonomové nám dlouho předpovídali, už myslím dva roky zpátky. Pan profesor Staněk o tom mluvil v roce 2018 na semináři ve Štětí, který jsme přenášeli, že na rok 20, maximálně 21, a shodnou se na tom i ekonomové světoví, se čeká krize. Koronavirus zabránil běžnému obchodování se zbožím. To znamená, že už dneska mají západoevropské automobilky problémy se subdodávkami z Číny, protože díky koronaviru tady ty dodávky nejsou, nejezdí se sem. Takže omezují výrobu. Už předtím ohlásili některé koncerny automobilové, že tu výrobu jako utlumují a propouští. Dokonce myslím, že to byl koncern Volkswagen, velký koncern, který propustí z některé fabriky až 50% lidí. Do toho nástup šílenství, ekošílenství Grety Thunbergové s ekoterorismem a útokem na osobní auta, protože automobilový průmysl je hybatelem průmyslu v Evropě. Mám na mysli normální výroby, nemám na mysli farmaceutické lobby a zbrojařské závody, ty teď jedou na plné pecky a taky vydělávají. Do toho přišel Recep Erdogan, otevřel hranice, otevřel věznice, pouští ty migranty do Evropy a tam v Řecku postavili ten plot a oni dokonce zaprvé tam na ně stříleli z tureckých obrněných vozů na řecké pohraničníky, ale i všechny, kteří to tam brání, tak tam stříleli nejdřív slzné granáty. A potom ten žiletkový plot prorazil na jednom místě, aby tam ty migranti mohli utíkat, tak tam prorazil obrněnec ten drátěný plot. Pokud by bylo to, a to jsou prosím oba dva státy, jak Turecko, tak Řecko, členy NATO. Neumím si představit, že by toto někde udělali třeba Číňani nebo Rusové. To by se ten západní svět zbláznil do výšky. Takže to je tato věc. Další věc. Je tady ohromná burzovní krize. Burzy padají dolů, protože Saudská Arábie chce a dala ceny, zatím stojí 36 dolarů za barel, ale toto je, protože Saudská Arábie je nohsled Spojených států, toto je opět útok na Rusko, aby Rusko ekonomicky vykrvácelo, když bude muset snižovat cenu ropy taky. Saudové už prohlásili, že co nevidět, spadne cena ropy na 30 dolarů za barel a dokonce jsem četl, že se uvažuje, ne, že se to udělalo, ale uvažuje o tom, tedy Saudové, že by snížili cenu ropy na 20 dolarů za barel. Samozřejmě, aby se vůbec, a je to proto, aby Rusové to buď museli snížit, anebo by dodávali ropu dražší, a tím pádem by byl větší zájem o ten skapalněný plyn a ropu od Američanů a od těchto lidí. Takže já se domnívám, že toto je počátek té krize ekonomické, která podle ekonomů musí přijít a ona už tady asi je. A zase to je ve stejnou dobu. Všechno je to ve stejnou dobu. Tak mi řekněte, je to jenom náhoda? A nebo to je všechno v součinnosti uspořádané tak, aby to do sebe časově zapadalo? Já nevím, ale zdá se mi to velice, velice divné. Tak, jinak vážení přátelé, telefon, dneska odpoledne jsme prověřili a opravili, protože mi blbnul tady studiový telefon, často času se to děje,
protože oni se ty kontakty musí vyčistit a vyměnit a tak dále, takže před vysíláním to šlo perfektně, takže můžete telefonovat, případně psát SMSky na telefon 731 720 756. Tak to je jenom taková moje úvaha o tom, co se, jak se to všechno v tom světě děje najednou. Jakoby se to připravovalo, a když kdo zná historii, nebo kdo má rád historii, a vezme si doklady, dokumenty, texty, jak to vypadalo před druhou světovou válkou, tak ono to tak vypadalo podobně. Já teda se nedomnívám, že tato krize nebo tento stav povede k válce, protože jsem přesvědčen o tom, že na obou stranách, na všech stranách, ti lidé jsou rozumní a věděli, kam by to vedlo, to by byl konec planety a to se nikomu asi nebude chtít, protože žít někde kolik let, třeba dvě generace, tři, někde v nějakým bunkru hluboko pod zemí betonovém a čekat, až ten svět zase bude k životu, tak to je snad horší než smrt. A četl jsem teď nedávno takové vyznání člověka, který byl v Itálii v tom nejhorším středisku koronaviru lyžovat a oni ho tam chytli, dali ho do karantény po 14 dnech a měl třikrát testování, takže ten neonemocněl, ale pak psal, jak je to strašné, když 14 dní nesměli vyjít z hotelového pokoje. A teď si představte, že byste tam byli do konce života. Já teda bych to nechtěl. Tak to je toto. Další věc. Psali mi posluchači, kteří mi dávali tipy na různé lidi, které by chtěli do vysílání. Víte, já z toho mám obavy. Protože takový trend svobodného rádia je, že sem jako hosty bere lidi veřejně známé. O jejichž identitě není pochyb a všichni je znají. Ale velké nebezpečí je vzít si sem někoho neznámého, a nejenom sem, to platí pro každé médium, a ten člověk může být s falešnou identitou nastrčený a může způsobit pro to médium velké problémy. Už jsme to viděli, jak se, ne u nás teda, protože říkám, já to nemám rád, tyhle ty neznámé lidi, i když nepochybuji, že mnozí z nich jsou skvělí, ale jak si mám ověřovat identitu, když je to člověk třeba, já nevím, z Ostravy nebo z druhého konce republiky, abych nedostal se do situace, kdy tomu člověku budu věřit, že je tím, za koho se vydává, ona to nebyla pravda. Máme z toho vlastní zkušenosti, už po několikáté se vždycky dostanou většinou to jsou mladé novinářky sluníčkové, které se dostaví na velkou dobrou na naše sjezdy a pak tam lžou, jak když Rudé právo tiskne. Takže z tohoto důvodu já jsem velice, ale opravdu velice obezřetný, abych se domlouval s hosty, o kterých nic nevím. Já se toho zkrátka bojím a nehodlám se dostat do takové nemilé situace, že by si někdo mě ze mě vystřelil. A už se to stalo, jak se někdo vydával dokonce za nějakého pracovníka, dokonce za mluvčího ovčáčka po telefonu. A pozval jednoho člověka z rádia, aby tam přišel, že mu ukáže korunovační klenoty a že to bude reportáž krásná a tohleto. No a ten člověk tam přijel a bylo to, udělali si z něj srandu, že jo, to je z ostudy kabát. Takže z tohohle toho já mám veliký strach. Mám tady pro vás prosbu. Vážení přátelé, klikejte na reklamy. Taky mi psali, několik mailů mi přišlo z dotazy, jak to vlastně s těmi reklamami je, jestli mají klikat, nemají klikat. Ono to je nějaký složitý. Podívejte, klikejte, jak budete chtít, protože buď se to bude počítat, nebo se to nebude počítat. Ale nemá smysl zase neklikat, protože to nic nestojí a nám to přece jenom nějaké ty peníze přinese. Tak jinak musím, já jsem vám, a to se omlouvám, minulý týden nepoděkoval,
že i v únoru jste byli štědří natolik, že jsme pokryli veškeré náklady, které jsou každý měsíc s vysíláním. Takže i v tom krátkém měsíci, sice jenom o den nebo o dva, ale i tak děkuju vám za to moc. Tak další věc, s kterou bych se chtěl s vámi podělit, ale znova říkám, není to dneska přednáška. Dneska, jo, a to musím taky říct. Dostal jsem jeden mail od našeho posluchače, když jsem dělal analýzu těch článků na Aeronetu, takže to sice bylo potřebné, ale strašně dlouhé, a že jsem tím posluchače okrádal o možnost zavolat anebo se podělit o své zkušenosti, názory a vůbec, že jsem nemohli volat. Já jsem vysvětloval tomu člověku, že tam bylo těch věcí, které byly potřeba vysvětlit víc. Nicméně jsem uznal, že hodinu přednáška není v tomto pořadu interaktivním, není to pravé ořechové. Takže tentokrát máte žádnou takovou přednášku, nemám připravenou, takže tentokrát to je pro vás a můžete volat, jak budete chtít. Tak další věc, kterou bych se chtěl s vámi podělit, je, že jsem dostal mail od jednoho ajťáka, a byl to mail týkající se toho senzačního odhalení reportéru ČT. Bylo to i včera na 24. to dávali. Já to nekoukám na to. A dověděl jsem se to od lidí, co mi volali večer, že to tam je. A ten ajťák říkal, že si tam odfiltroval všelijakou tu modulaci a hlavně na těch všelijakých těch grafech a křivkách v tom zařízení, který oni znají, takže porovnával hlasový fond člověka, který tam byl, jmenuje se Marek Pešl a pana VK. A přišel a říkal, že není tam žádná schoda, protože ten hlasový modulátor nemůže odstranit frekvenci řeči. Jsou lidé, kteří mluví pomalu, srozumitelně, jsou lidé, kteří mluví nesrozumitelněji, no a jsou lidé, kteří melou a hutorej tak jako starosta Řeporej, ten Novotný, protože já opravdu tomu Novotnému, když něco povídá, tak já mu nerozumím, protože on mele, poliká slova, no zkrátka mluví tak, že není rozumět. A toto všechno oni dokážou těma přístrojema zjistit. A on mi tedy taky napsal, že tam nebyly žádné schody a že to určitě nebyl pravý VK. A já k tomu řeknu dvě poznámky jenom. Za prvé, já jsem pozorně poslouchal, já jsem si to pustil ještě potom několikrát a pozorně jsem poslouchal, jak ten člověk mluví a ten člověk neměl dobrou výslovnost. Když to hlasový modulátor nespraví výslovnost. Když by si dal hlasový modulátor pan Šídlo, tak to, že neumí říkat R, tak by ten hlasový modulátor, aspoň si to myslím, nespravil. Tenhle ten člověk taky šumloval. Já jsem osobně přesvědčen, že to už je další člověk z řady, protože těch je několik, na kterých oni přes který oni perou peníze na ty bitcoiny, aby nebyly vyto. A další věc. Uvědomte si, jak obsáhlé a jak četné jsou články na Aeronetu a každý, kdo hledá nějaké informace po internetu a do všelijakých různých dokladů a dalších informací, tak ví, jak dlouho to trvá. Já například, když píšu ty pořady o té historii, jako teďka v současné době to jsou ty křížové řády, tak já třeba hodinu a půl hledám odkazy na různé materiály, protože ne všechno se dá najít najednou, ty si píšu a pak postupně se k ním vracím. A toto se musí dělat i při informacích, které jsou tam uvedeny v těch článkách. To znamená, že to nemůže dělat ten člověk, kterého tam ty reportéři
jakoby objevili. Takže to je jenom k tomuto. A právě k tomuhle mi poslal nad dopisy posluchačů náš posluchač Mirek a napsal mi, já to přečtu celé. Vážený pane kapele, chtěl bych pro méně chápavé posluchače uvést jednoduchý a dětinský modelový příklad, jak BIS prostřednictvím Aeronetu vyrábí kompro na vlasteneckou scénu. Kdo nepochopí toto, je navždy ztracen. Modelový příklad. Do bytu pana Okamury přichází biskař vrouče vlastence a že si chce pokecat o vlastenecké scéně. Pan Okamura ho přijme a jde uvařit kávu. V tom si biskař všimne zapnutého počítače s rozepsaným dopisem, který i hned ofotí. A v něm se píše, že pan Okamura má rád EU a soudružku Lejnovou. Dopis není dopsán. Biskař dopije kávu a čeká za rohem, až pan Okamura vyjde. Ten po chvilce vychází s dopisem v ruce a biskař za ním hbitě skočí do tramvaje jedoucí k hlavní poště a ofotí si ho tam. Při vstupu na poštu ho opět vyfotí. Pak jde k přepážce a předloží průkaz BIS s dotazem, kam pan Okamura dopis odeslal. Pracovnice mu potvrdí, že dopis směřoval do Bruselu, což si natočí na skrytou kameru. A máme tu 100% pravdivou zprávu, podloženou 3 fotodůkazy a ještě navíc kamerou, tedy videem. Ale je tu jedno velké ale. Nežli pan Okamura odešel dopis podat, tak ho dopsal. Celkový text ale nakonec zní. Vážená paní Lejnová, mám rád vás i tu vaši EU jako osinu v zadku. A to už ovšem pan VK nevidí, ani nechce vidět. A v pátek 19 hodin už římá planoucím hlasem vlastence. No tak tady máte předsedu nejsilnější rádový vlastenecké strany, se vám směje za zády a projevuje loajalitu k EU. A to jsou na našich stránkách jasné důkazy. To je ale chucpe. Je evidentní, že Okamuru řídí židé s malým ž a je pod ním pod čepcem. A ten žid s velkým, že to všechno dozoruje. To je jen příklad pro váhající. Zatím se loučím, Mirek z Kralup. Takže to je jenom úsměvné sice, ale takhle nějak se dělají, prosím vás, fejkové zprávy, které vypadají jako opravdu originální a pravdivé. Přesně tak. Jinak dají se vystříhat z různých projevů, různé věty sestavit. Pak se to tam pustí, je to sice lež, ale ono to vypadá úplně, to musíme vědět a počítat s tím, že oni mají v podstatě neomezené prostředky a můžou dělat tyto věci. Tak další věc, ještě jednu, zítra v úterý by se měl sejít sněmovní, poslanecký, imunitní a mandátový výbor. A já to vemu až po telefonu, takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane kapele, Lubor Pešek, zdravím vás. Zdravím, jak mě slyšíte? Já vás slyším úplně perfektně. Já vás taky. Však jsme to taky dneska opravovali odpoledne. Jak to říkám. Já jsem teďka vyslechl ten krásný příklad od pana Mirka Skralu. Samozřejmě, jak říkáte, je to úsměvné. Ono to tak doopravdy je, že nebudu si nic rozlívat. Jenomže je tam ještě další věc, která je o to víc smutnější. Ta Hitlerjugend propaganda, dá se to tak říct, vymývání mozku už je na takové úrovni, že znám spoustu lidí, kterým dáte do ruky očividný důkaz. Oni můžou být svědky události, ale oni to budou stejně popírat. Oni stejně řeknou, že to bylo nafilmované, že je to zmanipulované. Prostě oni si pojedou svoje. Já nevím, já už ani nevěřím tomu, že ty lidi někdo dostanou rozum, protože oni už se brání dostat ten rozum. Takže to, co říkal pan Mirek Kralu, takovou vážnou mám pravdu, jenže ta skutečnost je podle mě daleko ještě horší. Já vám poskytnu jeden citát, jo? Prosím? Že vám k tomu, jak jste to říkal o těch důkazech, že tomu nevěří, tak k tomu existuje krásný citát,
který kdysi už, kdysi řekl v podstatě otec celé velké reklamy, a byl to cirkusák Barnum v Americe. A ten řekl, pokud dostanete do hlav lidí, kteří čtou noviny, protože tenkrát jiná média nebyla, že slon má dvě hlavy, tak i kdyby viděli 100 slonů, budou věřit, že slon má ty hlavy dvě. Záleží na tom, co jim do těch hlav vtlučete. Takhle to funguje s vymýváním mozku. A tohle ten pan Barnum žil před 200 lety. Nebo 150 lety. No, jako tak vidíte, však vám nemusím popisovat, však my si rozumíme, hlavně my tady na Svobodném rádiu. Jenom, pane Kapale, prosím vás, já bych vám chtěl něco poprosit. Já se omlouvám, já jsem teďka pracoval na bytě a jim v práci vyzvědoval, takže já jsem teďka byl neposlušný posluchač. Byl to takový, nikdy jsem slyšel, nikdy ne. Ale nevím teda, jestli jste někdy poslední dobou, já si vzpomínám, že vy jste kdysi říkal, že budete sledovat případ ohledně navrácení dětí do jedné rodiny, vlastně na popud jejich prarodičů. A teďka nevím, jestli to nějak pokočilo, vy jste říkal, že se tím budete zabývat. Tak jenom jestli máte nějaké informace, nebo jestli si můžeš tak případně zopakovat, jestli jste to už mluvil. To je jedna věc. A ještě by mě, já to musím odpovědět, abych na to nezapomněl. Vydržte chvilku, jo? Já jsem, ano, byl jsem ve spojení s těmi lidmi a žádal jsem je, aby mi poslali tak, jak si to žádal, jak pan senátor Doubrava, tak Tomio Okamura, aby popsali podrobně, jak se celý ten případ stal. Žádný mail jsem potom už nedostal. Dále jsem jsem nabízel pomoc paní doktorky, která se tím zabývala. Bohužel, paní doktorkice už je přes 70 let a musela se mi omluvit, že už praxi neprovozuje, protože na tom je zdravotně nedobře. Takže já jsem, kdybych býval dostal ten popis podrobný, jak se k tomu stalo, rozsudky, čísla rozsudku, zkrátka relevantní materiály, s kterými by mohli, jak do Senátu, pan Doubrava, tak Tomio Okamura ve sněmovně operovat, tak ty jsem nedostal. Takže pak už se mi ty lidé neozvali, já nevím, jak to dopadlo s nimi. Takže to potichočku zase šel prý pod koberec, jo? Nevím, ale ono to tam bylo hrozně moc nejasností. Já jsem si potom něco na co vyhledal ještě a ono to tam nebylo všechno tak, jak to popisuje jedna strana, a já jsem právě potřeboval mít aspoň, aby mi ofotili a poslali to usnesení toho soudu a takový, aby ti politici měli něco v ruce, protože takhle to je jednostranné svědectví a s tím oni ve sněmovně ani v senátu operovat nemohou. A už mi nic nepřišlo. Přesně tak. Dobrý, tak já se ještě zeptám na jednu věc a potom už to položím, budu poslouchat rádio, abych dal prostor ostatním. Jenom jsem se chtěl zeptat, zítra by měl podle mých informací, by měl imunitní a mandátový výbor rozhodovat o poslankyni SPD, teďka se omlouvám, vy určitě budete vědět jméno, ohledně toho obvinění v podstatě o vydání na stíhání za svůj názor, to znamená omezení svobody slova. A jenom jestli nemáte třeba k tomu nějaké informace nebo tak, budu už poslouchat rádio, takže já se teď tímto takhle sama učím. Naschledanou. Mějte se, naschledanou. Tak pane Lubore, já jsem o tom začal zrovna mluvit, když jste zavolal. Paní poslankyně Karla Maříková za SPD před rokem napsala na svém twitterovém účtu, jenom že Evropská komise zakázala dovoz invazivních nepůvodních rostlin a zvířectva. A já jsem k tomu dodal, když jsem o tom poprvé hovořil, že na základě tohoto usnesení dokonce Evropská komise začne požadovat na různých státech, aby ty invazivní a nepůvodní rostliny odstraňovaly. U nás v České republice by to byly třeba agáty, jo? Protože agát není evropský původní druh. A paní poslankyně napsala, že migranti jsou také nepůvodním invazivním druhem. To znamená, že stejně jako zvířata a rostliny
protože všechno je to příroda, včetně lidí, by měli mít zákaz vstupu na Evropu. Protože jestliže platí něco, tak to platí pro všechny. A to se nelíbilo policistům nebo někomu, kdo dal podnět, s tím, že srovnala migranty se zvířaty a rostlinami. A právě proto požádali o vydání. Já jsem velice zvědav, jak ten mandátní a imunitní výbor rozhodne. Jinak předsedou tohoto výboru je komunistický poslanec Grospič. Myslím, že se jmenuje Stanislav Grospič. Měl by se sejít zítra a určitě se na to budu ve středu ptát Tomi a Okamury, i když, prosím vás, a to je další velmi důležité upozornění, ve středu budou tady mít dva hosty. V první řadě to bude, hlavním hostem bude poslankyně SPD, paní Šafránková, která se dopodrobna a do detailu zabývá sociální politikou státu a z její kanceláře vzešly dva návrhy změny zákona o poskytování sociální péče v České republice. A kruce jako na pomoc, jak to říkal, tady bude Tomio Okamura. V tom případě, kdyby ve druhé části ty dotazy byly všeobecné a ona o nich nic nevěděla, tak aby jí pomohl. Takže ve středu se tady bude bavit především o sociální situaci, o dávkách a o tom všem, co se tady u nás v této oblasti děje. Tak a samozřejmě se budu ptát na to, jak to v tom mandátovém a imunitním výboru dopadlo. Abych se vám přiznal, tak já si myslím, že ti poslanci paní Maříkovou nevydají. Protože kdyby ji vydali, tak už je to jasné napadení parlamentní strany. Protože když si vezmete, kolik toho a jakým způsobem namluvil pan Kalousek, když si vezmete, že on tam mlátí lidi a nikdo o něho vydání nepožádá, tak tady za takovou nevinnou větu, kráťoučká sentence na tom Twitteru, chtějí někoho soudit a někoho vydat. Já si myslím, že ji nevydají. Tak máme tady další telefon. Dobrý večer. Můžete hovořit, dobrý večer. Tak to je ten telefon, který poslouchá v rádiu. Neslyšíme se, tak já ho vypínám. Prosím vás znova pro vás, pro všechny, kteří voláte poprvé. Každé elektronické médium od České televize, jakékoliv televize, přes rádia má přes půl minuty zpoždění. To znamená, když někdo voláte, vypněte si rádio a posloucháte jenom v telefonu. Neposlouchejte v rádiu. Tam ještě hovořím, ale už vás zatím třeba vezmu. Takže to je jenom takhle. Tak teď to teda vezmu ještě jednou. Tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Ano. U telefonu Šárka z Polaví, můžu hovořit? Ano, můžete. Zdravím, pane Kapale. Chtěla bych tady velmi rychle jenom reagovat na jednu posluchačku, která hovořila o tom, a vy jste se s ní o tom bavil, co by měli rodiče dělat v případě, že třeba škola má nějakou neziskovku, jsou tam nějaké pořady v rámci multikulty a ti rodiče třeba nechtějí, aby to dítě na to šlo. Takže já bych tady chtěla jenom poradit, že u spoustě věcí vlastně, co děti ve škole dělají, rozhodují rodiče, takže stačí prostě obyčejné upozornění, že se rodiče nepřejí, aby dítě tady na tu akci šlo. Děkuji, paní Šárko, já jsem totiž... Děkuji, protože jste potvrdila to, co jsem já té posluchačce radil. Přesně to též, že nemusí na všechno, krom když to není v rámci vyučování, tam ty děti pouštět, že si nepřejí, aby tam na tu přednášku těch neziskovek chodili. Nic se těm dětem nemůže stát. Taky jsem jim to radil. Takže ano. Jste mi to potvrdila jako kantorka. Ano, přesně tak, to máte jako třeba, když děti mají nakázáno plavání v bazénu někde a vy zjistíte třeba, že tam ta voda není kvalitní, nebo že z toho jsou bradavice, taky prostě se rozhodnete, že dítě nepůjde a nepůjde. Ano. Takže to je jedna věc a druhá věc ještě, kterou rychle bych chtěla naznačit, koukala jsem se teď na sobotní partii
kde byl pan ministr školství Plaga. Ne, že bych se to koukala pravidelně, ale zajímalo mě tam, co tam bude říkat tomu koronaviru v souvislosti se školstvím, protože to moc pořešeno nebylo tohleto. A tak jenom, jak jste tam říkal o té paní Šafránkové, která teď má jako dobře rozpracovanou tu sociální politiku, tak paní ministrině Maláčová přišla s tím s návrhem, aby děti, které mají 100 a více hodin zameškaných a nemají to potvrzení doktorama, tak aby nebyl těmto rodinám vyplacen příspěvek na bydlení. Ano, a pan ministr Plaga na to reagoval tak, že tento příspěvek vůbec nic neřeší. Že naopak, tam, kde jsou špatné bytové podmínky, takže by to ještě bylo horší. A předložil, nebo ne, nepředložil, ale nabízel tam, že by se mu líbil návrh, a teď dobře poslouchejte, že by určité finanční prostředky nechodily té rodině, ale škole, a že by se škola starala o to, aby se těm dětem kupovaly různé pomůcky a podobně. A to je blbost. Kde to jsme? Kde to jsme? Tohle to řekl ministr školství. Ano, ano, pan Plaga. Že v tom by to viděl, aby měli prostě určitou jinou cestu, jo, aby to nebylo zneužíváno, takže by škola třeba obstarávala nějaké pomůcky. Takže už jsem si říkala, už vidím, jak ta škola jde a kupuje prostě těmhle těm dětem pastelky a úbor a tak dále. Takže jsem řekla, tak tohle to bych třeba v životě nedělala. Myslím si, že rodiče, jsou zodpovědní za výchovu dětí a také za všechno, co s tím souvisí. Takže to jsem jenom chtěla říct, dvě poznámky, které mě teda dostaly. Takže budu poslouchat, mějte se hezky a dobrou noc. Dobrou noc, nashledanou. Takže, vážení přátelé, tady jsme viděli, jakým způsobem fungují naši ministři, protože aby škola dělala poručníka nebo opatrovníka, to je přece nesmysl. A navíc určitě jste mnozí z vás slyšeli, jak si stěžují v jak vedení obce, tak i vedení ředitelka školy v Bílině, kde je velká romská komunita a kde ty děti do školy vůbec nechodí a ani je to netrápí, a když ti učitelé za nimi přišli domů, tak jim ještě sprostě nadávali, vysmívali se jim. Takže to je tak. Takže vezmeme teď další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Tak pán tady volá, nebo paní, já nevím, a pak se neozývá, takže já nevím, jestli si... Dobrý den. Haló, slyšíme se? Haló, slyšíme se. No, slyšíme. Tady Ivan ze Středočeského kraje. Ano. A já jsem se chtěl zeptat pana Kapala, jestli dostal dnešní mail ohledně pana VK. Já vím, že to na dlouhou třeba analýzu, ale jestli to četl a dostal. Myslíte... O tom případu, jak se dělají ty, ne? Ne, já jsem myslel, jak jsem dneska posílal ten mail, že možná vím, kdo pan VK ve skutečnosti je. Jo, já jsem to nečetl, abych se vám přiznal, protože těch mailů přišlo strašně. No, on to je na dlouho, takže já to zatím nechám, protože to si se prostudoval. Jo, já vím, vy jste říkal syn Jaroslava Moučky, toho herce, že jo, to tam bylo. To jste řekl vy a já jsem pak potom šel a zjistil jsem tyhle. Dobře, já to zatím nechám, abyste si to prostudoval. Jo. Já jsem prostě v jeho asi 30 článkách, když ještě pro Free Globe, našel hromadu frází, odstavců, který jsem jednak četl a jednak slyšel buď na svobodným rádiu nebo na svobodným vysílači, nebo jsem to četl přímo na Redditu a úplně to odpovídá. Ale dobře, zatím to nechám a dám prostor jiným posluchačům. Děkuji moc, nashledanou. Tak já teď vemu SMSku zase nějakou. Píše Pavel Hamous od Kladna. Dobrý večer, pane Kapale, bohužel s vámi nemohu souhlasit. Já se obávám, že během 3 až 5 let válka bude. Je toho špatného moc. EU se chová jako sebevrah. Nezapomeňme, že nebýt Putina, tak válka dávno už byla. Pane Hamouzi, máte pravdu. Kdyby tam byl nějaký válečný jestřáb, nějaký generál bojechtivý, tak už ta válka samozřejmě byla. A dokonce už i Sergej Lavrov Vladimíru Putinovi vyčítal, že je příliš schovývavý, ale já jsem to říkal z hlediska zdravého rozumu, protože pokud by vypukla
Američani si pořád myslí, jak koketují s tou válkou konvenčními zbraněmi, ale na to mohou zapomenout. Sergej Lavrov sám prohlásil, že v případě, že bude jeho stát napaden jakýmkoliv způsobem a kýmkoliv, takže to, že má svaté právo použít veškerých zbraňových systémů, kterými disponuje. A Rusko je jednou z největších jaderných velmocí, takže by to byla jaderná válka. A jak by to se světem dopadlo, tak o tom si nemusíme povídat. Stejně tak si myslím, že je nesmysl to, co říkají američtí generálové, že takzvaná lokální atomová válka s tím, že by to byly ty malé atomové bombičky, které by zasáhly jenom úzký okruh. Ale znova opakuji, stejně by se to nakonec zvrhlo, že by do sebe pustili ty ohromné rachejtle, které by zničily zemi. A jinak podle vědců jsou světové zásoby jaderných zbraní, to znamená ve všech jaderných velmocích, tak vysoké, že by celý život na zeměkouli zničili 7x. A to jsem dokonce četl některé další analýzy, že i 12x. Tak já nevím, jestli je jedno, jestli by nás zničilo tu zem jednou nebo po pátý, ale každopádně, pokud by vznikl konflikt s Ruskou federací, tak věřím tomu, že Ruská federace by použila na obranu jaderné zbraně. A pak by to bylo špatné. A já nechci válku. Já nechci a natož jadernou. Tak já si myslím, že ten svět dostane rozum. Uvidíme. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Co si myslíte, co by dnes řekl pan Staněk na aktuální situaci? Je to ten začátek ekonomické krize, o které dlouhodobě mluví? Ptá se Jana z Pardubic. Ano, já jsem přesvědčený o tom, že to je ten začátek té ekonomické světové krize, protože vy, kdo jste poslouchali pana Staňka v těch přednáškách, které jsme přenášeli a hovořil o té krizi, tak on říkal, že to začne zase bankovním sektorem a bankovním sektorem burzou. A podívejme se, dneska jsem četl, jak burzy letějí hrozně dolů, právě kvůli tomu, že letí dolů příšerně cena nafty a je to uměle udělané. Já se domnívám, že to je začátek té světové ekonomické krize, podpořený tím koronavirem, to je takový podpůrný prostředek, protože spousta lidí, a jsou některé, hlavně v Číně, některé fabriky museli zavřít úplně. Třeba ve Wuhanu nefunguje průmysl, je to 11-milionové velmi průmyslové město, kam dojíždělo každý den 5 až 6 milionů dalších lidí do práce. A tam to je neprodyšně uzavřené. Takže Čína už teď má ekonomické problémy. Ona si to může dovolit. Ona má největší zásobu dolarů vůbec na světě. Ale obrazí se to právě na tom světovém obchodu. Pamatujete si, jak padla jedna úvěrová banka na hypotéky a co z toho v roce 2008-2009 bylo? Já se obávám, že to je začátek té krize. Tak mu další telefonát. Ekonomické problémy. Stište si rádio, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, tady je Jiří z Ostravy. Já mám jednu otázku. Ano. Jste informovaný člověk, kdybyste mi mohl na to odpovědět. Pokud budu vědět, odpověď. Chtěl jsem se zeptat, ten koronavirus, on napadá i emigranty, anebo jenom Evropany, domorodce jako? Já jsem zrovna dneska četl, že napadá. Napadá taky, protože jsou už první známky v Africe a četl jsem, že dokonce už byl detekován koronavirus u migranta tady v Evropě, který je. Takže i když se původně tvrdilo, že byl vyroben jenom na asijskou rasu, jo, to znamená, tam má úplně jiný genetický kód, ale jak vidíme tady u nás, tak v Evropě se to rozjíždí hrozně moc. Itálie ta je postižená šíleným způsobem. A pak se říkalo, že to dopadne na děti. Dneska jsem četl, že to u nás má nějaká 12-letá holčička a bylo to
bylo to jako zjištěno tenhle ten koronavir, COVID-19, i u ročního děcka. Takže všechny bariéry padají a dostávají to i mladí lidé. Nejdřív se říkalo, co jsou staří a oslabení lidé, a dostávají to i mladí lidé. A já jsem přesvědčený o tom, že se záměrně zamlčuje počet nakažených migrantů koronavirem, tak jako se záměrně zamlčuje většina jejich trestných činů v Evropě. Protože ty páchají trestné činy, útoky a na lidi i na kostely třeba denně. Ale v našich médiích se to nedovíte. A tak stejně oni tutlají i tohleto. Ale umíte si představit, co by to bylo za masakr mezi těmi tisícemi lidí, kteří jsou sousedění na malém místě? No, to by bylo šílenství normálně. No. No a oni jsou nekontrolovatelní, to znamená, že oni, pokud jsou už tady v Evropě, pokud jsou ještě venku, tak se pohybují, kde chtějí, a nikdo jim to nezakáže, protože to jsou nad lidi. No to... a žádná zdravotní prohlídka? Nic. Ne, nic takového, asi neby nebylo. Dobře, pane Kapale, já vám moc krát děkuji za vyčerpávající odpověď, přeji vám hodně zdraví a nashledanou zatím. Nashledanou. Tak mám tady další SMS-ku. Ještě jednou dobrý večer, omlouvám se, že jsem se ptal na něco, co jste zrovna říkal, ale když vám volám, tak automaticky jdu od počítače, aby nebyla ozvěda. Pardon, děkuji, kdyby Lubor Pešek z Adamova. Pane Lubore, vy jste úplně vzorný posluchač, protože to je ideální, když se jde od počítače a volá se. Takže já jsem vám to nevyčítal, já jsem jenom poznamenal, že jsem zrovna o tom chtěl vědět, ale dal jsem přednost právě vám. Tak, teď je mu další telefonát. Je vzorný posluchač. Dobrý večer. Protože to je idea. Zdravíčko. No, slyšíme se? Halo. Můžete mluvit? Ano, slyšíme. Tak, můžu mluvit? Můžete mluvit, jste ve vysílání, ano? Já jsem myslel, že ještě pan Kapela hovoří. Já jen k tématu. Mě by zajímalo, když to teda dostanou ty migranti a oni mají ty no-go zóny a oni se budou zdrát doktorovi, tak tam se to může šířit úplně lavinovitě. Ano, ano. A nekontrolovaně. Zamozit celý stát? Ano, já se obávám. To nejde o to, že to přinese jeden, ale oni to přinesou no-go zone a tam se to rozšíří úplně, no prostě, víte, co chci říct. Jasně. Byla by to tragédie, nashledanou. Právě proto, že do některých těch no-go zón, třeba ve Švédsku, ale i v Norsku, tak se bojí i policie, radí tam nechoděj, a tam, kdyby se to rozšířilo, no tak je to nekontrolovatelné, a protože oni se pohybují po celých městech, tak by to byla lavina. A já z tohohle toho mám právě strach. Tak teď tady nemám žádný dotaz, tak já se podívám tady. Tak já vám teď přečtu, co mají někteří lékaři za upozornění. A můžu vám říct, že se jim ani nedivím, protože náš kamarád, lékař, naštěstí dětský lékař, Pepa Žižka, tak ten je ve styku se spoustou nemocných taky každý den. A teď si představte, jak na tom asi musí být ty praktičtí lékaři, když tam lidi chodějí a nevědějí, jestli mají koronavirus, anebo jestli mají normální chřipku. Protože už jsou tady případy i v České republice a po Evropě, že koronavirem onemocněli i lidé, kteří nikdy nevycestovali, nebo v tuto dobu nevycestovali za hranice a vůbec neopustili ani hranice města. Ale zřejmě se dostali do styku s někým nakaženým, a protože ten koronavirus je velice virulentní, tedy nakažlivý, tak to chytli. Tak to je, takže nejdřív mu telefonát ještě jeden. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, posluchač Pavel Valenta, České Budějovice. Už jsem vás dlouho neslyšel, pane Valento. No,
hodně práce, ale chtěl jsem vám jenom říct, já se teď dívám na webovou stránku Univerzity Johna Hopkinse v Americe a ty vlastně monitorují ten koronavirus na celém světě, takže za každou zemi a tak dále mají podrobně všechno rozepsané. A dívám se tady, všude okolo jsou státy, kde je minimálně jeden, dva, tři a tak dále nakažení. Jediný Turecko nula. Pokud to netají. A to jsem chtěl říct, A je to v souvislosti s těma migrantama, který jsou na řeckých hranicích. Ano. Takže to je, aby si lidi uvědomili, že to není jenom ekonomická věc, ale že je to vlastně, jakoby řekl, já nevím, mě napadá invaze, jo. Invaze, já to říkám furt, ano, invazivní druh, ano. Jako invazivní druh, který prostě se nás pokouší napadnout i tímto způsobem, jo. Nejde jenom o ekonomiku, ale jde i o zdraví. A potom jsem se jako povídal na slovenských rádiích, povídal jeden člověk, který jako monitoruje tu řeckou hranici a on říká, že zajímavý je, že do neděle se tam najednou začali shromažďovat na turecké straně speciální jednotky. Speciální jednotky, které bojují v týlu. Jo. Tam na té řecké straně sváží policisty z dalekého okolí, ano. Ale tam speciální vojáky. Takže tohle se rozdávají těm migrantům granáty, takový ty dýmovnice, ty granáty, které oslepují. Ano. Jo. A to tam rozdávají skupinově, mají záběr všechno a prostě chystá se nějaký útok. Ano, chystá. A já jsem četl, že dokonce tam chodí pomáhat i zemědělci místní, jo, to jo, s traktory, který to osvětlují, ty hranice. A já bych ještě, jestli kdyby bývali měli prasečí močku, tak existovaly takový ty vleky za ty traktory, co rozstřikovaly přesně tu močku po polí. Já jsem právě viděl záběr, nevím, jestli jel s močůvkou, ale něco tam na ty migranty stříkal. Nějaký pesticid, no. Něco no, tam... no. Ale a poslední jsem zaznamenal dneska zprávu, že přišli na toho údajního pacienta nula z Itálie, je to, který roznes ten koronavirus, je to nějaký migrant z Pakistánu. Ano, oni na něj přišli, ale chtěli ho hospitalizovat, ale on se nedal. A byl zaměstnaný někde v nějaké čínské restauraci a rozvážel jídlo. Ještě navíc. Takže jako docela tragédie. No. Tak jenom takový jobovky. No. Jo, děkuji, pane Pavle. Mějte se pěkně, naschle. Naschle, já teda jsem přesvědčený o jedné věci, protože Erdogan teď, aspoň to psali u nás v médiích, že při jednání s Putinem slíbil, že ty migranty přestane do té Evropy pouštět. Tak uvidíme. Ale každopádně, kdyby Evropská unie za něco stála a nebyla na straně migrantů, tak se velice jednoduše dají neprodyšně hranice uzavřít již na moři. A to by bylo potřeba udělat. Jenomže já se obávám, že se na nás migrační vlna větší než v roce 2015. A je to uměle zase udělané. Tak uvidíme, jak to dopadne, ale s těmi migranty to není vůbec nic jednoduchého a já to vidím špatně. Zase jsem ale na druhou stranu četl překlad nějakého povídání od uprchlíka, který se připravoval na útěk do Francie, učil se francouzsky, že si vytipovávali už někde v Alžíru země, kam chtějí jít, a zároveň, že ti migranti vylučují země východního bloku někdejšího, protože to jsou země chudé, které by jim nedali tolik peněz, kolik oni požadujou. Takže jestli si to řeknou všichni, no tak bychom se tomu naštěstí mohli vyhnout, i když já tomu moc nevěřím. Tak další telefonát. Země chudé, stište si rádio, prosím. Peněz, kolik oni požadujou.
Dobrý den. Dobrý den. Můžu mluvit? Můžete. Prosím vás, já jsem slyšel takový, já jsem počet na tom, na NV.org a potom, jak jsou ty odkazy na ten Europortál, e-bulka, důležité, už nevím, kde jsem to střelil, plán, zvědavec, ale tam jsem čet, že každý člověk, aby nebyla panika, si může doma udělat laický test, jestli má koronavirus. Stačí prej, jelikož to není o kašli a o rýmě, ale o dušnosti. Ano. Na 10 sekund zadržet dech. Když se nic nestane, určitě to nemá. Tak to je všechno. Děkuju, ale já jsem to taky čet a bavil jsem se s tím o tom se dvěma lékaři a oni mi tvrdili, že v raném stádiu nakažení koronavirem ta dušnost nenastává. To už je až následný příznak. Ale 14 dnů, minimálně 14 dnů a v některých případech až 3 neděle, je ten člověk nakažený a nemá sebe menší problémy, ale je nakažlivý už pro ostatní. A co nás to bude dřív? Teplota nebo dušnost? Já si myslím, že teplota. Ale nevím to. To si myslím. Já jenom jsem takhle chtěl dát. Vím, že jsem četl sem příčinu úmrtí u těch starších a nemocných lidí, tak většinou ta příčina úmrtí bylo, že ten koronavirus potom napadl plíce a ty oslabené osoby s tou oslabenou úmrtou to už potom neudejchají, zkrátka to už neudržejí. Jo? Ano. Ale právě, že ten, kdo má napadlený plíce, nevydrží 10 vteřin bez nadechnutí to. Já vím, ale takže to je konečná stádia. Jsem čet, nevím, jak jsem koupil, tak prodávám. Já vím, ale... Ale že prej, každý si může zkoušet doma, když 10 vteřin vydrží bez nadechnutí, bez kašlání a bez nějakého toho, že určitě koronavirus nemá. Nevím, co na to je pravdy, jak jsem koupil, prodávám. Jasný, já jsem taky čet. Děkuji. Mějte se, naschle. Tak vážení přátelé, my si teďka dáme 4 hodinky přestávky, vodech, napil se hlavně a potom se vrátíme k vašim telefonátům. Mám tady nějakou informaci další k našim SMS-kám, takže za 4 hodinky se budu těšit naslyšenou. Máme po přestávce, takže já bych teď ze začátku naší druhé poloviny rád přečetl to, co visí u lékařů některých. A já se tomu nedivím, přečtu to. Vážení pacienti, Česká republika je zasažena koronavirem a my se snažíme i v podmínkách nedostatku respirátorů zajistit lékařskou péči a zároveň minimalizovat rizika pro pacienty i zdravotnický personál. Je to u zubaře napsáno tohle. Ohroženi jsou zejména pacienti, ale i zdravotníci nad 50 let věku a žádáme proto o součinnost. Pokud máte příznaky virového onemocnění, zvýšená teplota, rýma, kašel a tedy, zrušte návštěvu zubního lékaře s výjimkou velmi akutních stavů, bolest, výrazný otok a tak dále. V České republice, a to je závažné, prosím, není dost doporučených prostředků osobní ochrany, typicky respirátorů s účinností aspoň 95%. Proto se může stát, že v akutních příkladech zubní lékař provede jen vyšetření a potřebou péči bez nástrojů vyvíjejících aerosol, typicky vrtačky, koncovka, spreje. Může to znamenat někdy extrakci zubu místo pokusu o jeho záchranu a nelze na zdraví či dokonce životě ohrozit ani pacienta, ani zdravotníky. Vážení přátelé, tohleto, co jsem teďka přečetl, tak je v podstatě velmi vážná záležitost. Já vám řeknu proč. Protože většina roušek, těch obyčejných roušek, já vím, že to všichni víte, ale já to radši zopakuju, nechrání člověka před nakažením koronavirem. Chrání jenom ostatní u člověka, který již je virulentní, tedy je nakažený a může nakazit ostatní, tak tam to chrání. Ale nechrání to, ta obyčejná rouška to nechrání před tím, aby ten koronavirus se nedostal k vám.
Na to by museli být speciální nějaké roušky, tam je nějaké typové označení, které si nepamatuju. A těch tady u nás je tak málo, že to nemají ani ti, kteří s těmi nemocnými přicházejí do styku denně, to znamená z lékaři. Já bych opravdu apeloval na to, aby jsme na sebe dávali pozor. Tak tady by napsala naše kamarádka Janička Vanas. Vážený pane Vladimíre, poslední dobou přibývá čím dál více mladých mužů, kteří začali nosit plnovousy přesně jako muslimové. Co myslíte? Je to příprava na podřízení se muslimům nebo jako nejistota, jak všechno dopadne, nebo móda? Děsí mě to, nemám z toho vůbec dobrý pocit. Zdravím, děkuji za překrásné pořady a výdrž a trpělivost s námi posluchačů. Zdravím i posluchače u pořadu a celou rodinu Svobodného rádia. Paní Aničko, my vás taky zdravíme. A k tomu plnovousu. Já jsem začal nosit fousy 21. srpna 1968, kdy jsem si řekl, že se neohlím, než Rusové neodejdou. A protože se k tomu neměli, no tak jsem si ty fousy musel začít stříhat a nosil jsem ten plnovous až do té doby, kdy mě Soňa řekla, že vypadám starý dědek, tak abych si nechával jenom takovéto strniště, což teda už já nevím, asi 15 let dělám. Ale já si nemyslím, že to je příprava na nějaký muslimy nebo něco takového. Podívejte se, ty naši kluci většinou, ty chlapy, nosejí ty plnovousy pěstěné a ty muslimové to mají hrozné. Takže já si myslím, že to je jenom móda, nehledě na to, že na přelomu 19. a 20. století muž bez vousů nebyl mužem. Tak jenom k tomu. Tak teď je mu telefon. Moda. Dobrý večer, stíšte si prosím rádio a můžeme hovořit. Jo, já už jsem ťuknul. Pane kapel, já teď poslouchám paní Janu, stand-up z České Budějovice. Já vás poznám po hlase. A musím říct, že ona má pravdu, pane kapel, protože já jsem jezdil hodně do Itálie, v loni, teda v loni předloni, a tam byla jako standardní vizáž chlapa italského, byl přesně oholená tvář, bez fousu, bez kníra. A každý mladý, ty multikulty svazáci tam, nosili tyhle plnovousy. To je, oni s tím souhlasí a v Čechách je to samé. Já s ním naprosto souhlasím, je to normálně už jako krok k tomu podvolení. No oni dobrovolně to přijímají. Já nevím, já si vám říkám, já začal nosit fousy. Já vím, 68. Ale opravdu to jsou fousy těch italských mladých kluků, přesně podle oršiftu těch Arabů a dívím se tomu, protože moda desítky, stovky let byla, italský muž krásně učesaný, krásně ostříhaný a oholený. A ne tohle, co tam teď nosili. Já vám řeknu, pane Stando, já vám řeknu ještě jednu věc. Stejně tak ženský, jako i chlapi podléhají módě. A podívejte se dneska na ty hollywoodské herce, na ty herce, kteří hrají u nás, jak na ty lidi, na ty herce, kteří účinkují v reklamách, a tam jich má, řeknu, 80% má fousy. Zkrátka je to taková móda. Já bych řekl, to viděl i v Řecku. Ale tam ta západní kultura, která u nás funguje, tam je taky. Je to taková móda, pane Pilci. Já bych neřekl, že to se připravují na muslimáskví, to ne. To by museli mít ty fousy úplně jiný. Já vím, no, a to je jako takhle. Je to takhle moje vidění a jsem rád, že ta paní Jana, která tam psala tu SMSku, má jakoby tím, proto jsem volal, že vlastně jsem říkal, tak nejsem v tom sám. No. Já to taky takhle pozoruju, taky to tak cítím. Jo. Ale je to jedno, je to možný, ale ono ukáže čas, jak to dopadne. Pane Stando, já když jsem si začal, nechal v tom 68. roce ty fousy, tak mě moje matka, moje maminka, 2 roky nemohla přijít na jméno. Jo, protože říkala, chlap má být oholený. A pak si na to zvykla. A pak jsem měl úraz na obličeji
A museli mě v nemocnici, nebo na středisku, já nebyl v nemocnici, na středisku, řekl bych to oholil, aby mě tam mohli sešít. Tak jsem se teda úplně oholil a ta moje maminka přišla a říká, hele, nech si narůst ty fousy, ty bez nich vypadáš, že blbě. Takže to je jenom fousy. Já ještě řeknu úplně na závěr jednu zkušenost. Já jsem nosil jako mladý ty fousy taky, jsem měl plnou fous. A když jsem se takhle pohyboval po Francii, tak na mě koukali škaredě. Jo, protože to tam, oni to neznali, Francouz byl to samý, co Ital. Já si prostě ty tradice nebo takovýho toho, jako proč rozbíjet nebo proč vymýšlet něco, co funguje po staru dobře. Jo, a takže vlastně ve finále, tenkrát jsem tam byl jakoby pěs na oko s těma fousama a dneska je to u těch mladých lidí a podívejte se na to standu, jak má taky internetový rádio, jak vypadá. Vypadá otřesně. Jo, já občas ne, že by na ní koukal, vyběhne mi tam okno a má ty fousy až po pupek. Jo, takže vlastně nevím, ve finále... No, je to internetový takový bloger nějaký na YouTube. Na YouTube je hodně, jo. Má takový pořád takový troubovitej a nestojí to za ní za zámanu, kde šli. A takže to je jedno, já jsem vás chtěl pozdravit a včera jsme měli tady kongres SPD v Budějovicích, tak jsem se tam potkal s předsedou, tak jsem se s ním jenom pobavil, jestli teda půjde na tu dobrou, tak taky řekl to, co říká u vás rádi, když to vyjde, přijedu, budu tam rád. Budeme rádi za každého, kdo přijedete. No já se synkem přijedem určitě. Tak se uvidíme. Jo, určitě. Naschledanou. Tak já jenom opakuji, pro ty, kteří jste to neslyšeli, že 9. května v sobotu od 13 hodin máme zase další sraz rodiny Svobodného rádia, příznivců a přátel. Doufám, že tam dorazí naši hosté, kteří mi to přislíbili. A nebude tam třeba Lenka Procházková, protože ta je na 9. května pozvaná na ruskou ambasádu a pravděpodobně tam bude pozvaný i Josef Skála. Takže ten přijede až zase na podzim. Tak a já jdu na další SMSku. Tak ještě vemu Pepička ze severu. Pepo, zdravím. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia. A já to chci říct jen tak od začátku. Já Svobodné rádio poslouchám od začátku a maximálně jsem spokojený s veškerýma hostama týden co týden. Jo, taky bych to, neměnil bych to, občas třeba někoho pověřenýho bych vzal jako novinku, ale nějak bych to... Samozřejmě, ano. To je tolik témat každý týden i co se všechno děje. A tyhle ti lidé, kteří jsou s námi od počátku, tak prostě to s námi jakoby sledují, že jo, nebo s námi prostě prožívají. A ještě k těm fousům paní Janičky Banas, ona mi to taky vyčítala, no, tenkrát na srazu, ty fousy a tohle. A já mám úplně stejnou zkušenost, pane Kapale, jako vy. Já jsem od roku 2012-13 začal nosit plnovou a to samý. Maminka, to by to nesluší, bohou se, jo, a tak dále. Plno i kamarádů. Ale já to mám z toho důvodu, že se to líbí mojí manželce, jo, že jakoby ta si představuje prostě chlapa s fousama, že jo, jakoby, takže plovou nebo fousy nosím kvůli ní a zjistil jsem i za ty léta, že pro mě to je pohodlnější se neholit. Jasný. Ráno stanu a prostě nemusím řešit. No tak to, já tím, krávání. Že si nechávám to strniště, tak jsem si musel pořídit, dostal jsem teda od Soni, tedy k Vánocům jsem dostal takovej ten strojek na to strniště, jo, že se tam dá nastavit ta vejška, takže to já se musím holit, ale taky ne každý den, to je jasný. Je to pohodlnější. Je to pohodlnější. A ještě jsem chtěl říct posluchačům Svobodného rádia, ať se vyprdnou na nějaký koronavirus,
na obyčejnou chřipku zemře mnoho násobně víc lidí, nejenom u nás, ale i po celém světě. A je to prostě jenom bublina, aby zakryli prostě to, co tady už my říkáme několik let, tak opravdu už to teď klepe na dveře. A chci říct jenom lidem, prostě opevněte si své domovy, udělejte si nějaké zásoby na určitou dobu, nakupte si svíčky, nakupte si různé prostě prostředky, hlavně mějte doma vodu. Jo, kdo má možnost, třeba já beru vodu ze studánek, tady z okolí, ta má i delší trvanlivost a prostě musí lidi počítat s tím, že opravdu nebude to lehký a kdo bude víc předzásoben nebo zabezpečen, tak má větší šanci prostě zde déle bojovat, protože my jsme bojovníci, že jo? My se nikdy nevzdáme, my svoji zemi nikdy neopustíme a my svoji zemi vlastně nedáme a budeme ji bránit do posledního dechu. Takže tak, ano. Já bych jenom dodal, Pepo, že ono ten humbuk kolem toho koronaviru, máte naprostou pravdu. Já už jsem to tady říkal, zopakuju to, letos zemřelo na obyčejnou takovou tu chřipku, nikoliv na COVID-19, 52 lidí a na ten koronavirus zatím u nás ještě nikdo. Nicméně v té Itálii tam umírá hodně lidí. Ale já si myslím, že to je udělané taky ten humbuk proto, aby lidi měli strach. Vyvolávání strachu je účinnou zbraní. Jo, když lidi mají strach, tak se tak neperou, řekl bych. Jo? Takže je to záměrně rozšiřovaný ten humbuk okolo toho. Nicméně bych koronavirus nepodceňoval. Jo, hlavně pro... Já jsem třeba nejvíc ohrožený druh, protože na to nejvíc umírají starší lidé, kteří no, nejste, už mají... protože, ne, pane Kapale, nejste, protože jste v rádiu a nechodíte moc mezi lidi. Ale chodím. Já tady... vás slyšíme. Jo, tam je největší procento, kde je hodně lidí, jo, kde je velká... Musíme velká chodit prostě... nakupovat, takže ta chodíme mezi lidi. Já chodím Květnamcovi, no, tak tady tam je asi 10 lidí denně, se otočí, no, tak si myslím, že těch... No i když nevíme, kde Vietnamci jezdí. Že? Přesně tak, nikdy nevíme. Tak jo, Pepo, tak jo, mějte se moc hezky. Taky se mějte krásně a držím palce nám všem. Vlastně. Nám všem, ano, správně. A hlavně nedejme se a prostě berte to tak, jak to je a hlavně bojujte dál a nezdávejte se. Děkuju moc a přeju krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Tak já tady mám SMSku od lékaře. Napsal to, teď mi napsal SMSku lékař Josef Žižka. Píše, Vladimír si výborně informován. Naopak ten pán s tím zadržováním dechu, to je až nebezpečně zavádějící. Týká se to až pokročilých komplikací, takže víceru než 80% nakažených to zadržování dechu není k ničemu. Tedy naštěstí. Já jsem to přesně tak, Pepičku, já jsem to taky říkal, protože ty, co zemřeli, tak zemřeli na plicní komplikace, ale to už je vrcholová, konečná fáze toho onemocnění a v tom začátku tyhle ty žádné potíže nejsou a my oba dobře víme, že ten koronavirus syčák je virulentní, aniž by ten člověk měl nějaké příznaky. Jo, takže je to velice, tohleto je na tom to nejhorší, že nemusí člověk vůbec, může mu být perfektně dobře, může ho mít v sobě týden, je nakažlivý, nakazí spoustu dalších lidí, aniž by o tom věděl. Proto jsou, já se například, nemusí mít ani zvýšenou teplotu, já jsem teďka četl, že na hranicích budou kontrolovat, já nevím kdo, hasiči dokonce, lidi, kteří přijíždějí z ciziny autem a budou jim měřit teploty. Je to nesmysl.
Protože jestliže já bych byl teďka někde v nějakém ohnisku, kde ten koronavirus je, a chytli by mě na hranicích a dávali by mi teploměr a měřili by mi teploměr, teploměrem teplotu, tak nepoznají nic, protože ten koronavirus u mě propukne třeba až za 10 dní. Jo, to by museli všichni chodit na kontrolu. A víte, co je, pánové a dámy, nejhorší? Ten test stojí asi 6 000 korun u té státní laboratoře. Soukromé laboratoře, já vím teda o jedné soukromé laboratoři, která to dělala za podstatně, ale podstatně nižší cenu a ty výsledky se 100% shodovaly. Ministr zdravotnictví, pan Adam, této laboratoři soukromé ty testy na koronavirus zakázal. A já se ptám, proč? Protože stejně každá naše laboratoř musí odesílat ty vzorky do specializované laboratoře, která je v Berlíně. Tak je úplně jedno, jestli by tam poslali ten vzorek z té laboratoře státní za 6 tisíc, anebo z té soukromé za pár korun. Tady byla jasná snaha ministra zdravotnictví vydělávat do státního systému peníze od lidí, anebo od státu, já nevím. Je to nesmysl. Měření té teploty. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás, tady je Karel z Berlína. Zdravím. No, na začátek, já taky nosím třídenní. Taky já. Vy jste takové veselější téma přibrali. Takže taky to mám a mám to, jak bych to řekl, zhnilosti, protože jsou zhnilí. A taky, že se to manželce líbí, takže tak asi jo. Ano, ano. Takže jsme na tom podobně. Taková maličkost jenom, co se týká ještě toho koronaviru. Já jsem tady četl jednoho virologa a ten prohlásil něco ve smyslu, že mnohem nebezpečnější je panika a hysterie kolem toho, než ten sám virus. Takže já osobně to vidím jako ohromný krycí manévr, aby se odvedla od něčeho pozornost za prvé a za druhé, ono vesměs, když dojde takový nějaký problém, tak to vidíte třeba ty akciové kurzy, ty firmy, které už byly na tom špatně, to teď svedou na koronavirus a řeknou, no, my jsme v podstatě hospodařili dobře, ale protože se teď stalo to a to, tak naše akcie padají. Ano, takže tam bych viděl taky takový, že to využije hromada firm k tomu, aby se očistila. No a pak ještě taková drobnost k tomu Turecku. Jak tam někdo už říkal, já jsem se tady díval, to není samozřejmě všechno oficiální, to jsou tacoví, co tam ti lidi byli. Je ten Martin Celtna z Rakouska, oni byli na hranicích a to říkali, tam došlo 1000 vojáků z turecké strany, speciální jednotky, zásobují ty takzvané fluchtlinge neboli utečence slzným plynem a dá se říct, že to je pomalu a jistě taková malá válka tam na hranicích. Ano, tam je to jako vypovězení války, ano. No, takže já bych to viděl tam velice kriticky. A ještě mezi náma tady naše císařovna a jí podobní od strany zelených a komunisti, ti už začínají samozřejmě vykládat, že by těch pár dětí měli vzít, 1500, si je ten vzít, ale jenom ty děti. Ale samozřejmě, co se stane, že do 14 dní bude to dítě chtět maminku, tatínka, no pak babičku, 14 sourozenců. No a výsledkem bude, že se vyčistí na Lesbosu, řekněme 10 tisíc odjede a 15 se tam dostane. Takže to je nekonečná anabáze, to vůbec nemá význam tímto směrem jako se vydávat. Tady musí být jenom, jak v Austrálii, no way, sem se k nám nedostanete, nemáte šanci a konec. Víte, ono tady totiž, oni moc dobře, tihleti politici vědí, že tady je už strašně staré usnesení toho to ty konvence ze 60. let. Ze 60. let, ta konvence o slučování rodin, jo? No, jasně, to je. Takže, jakmile se sem dostane jeden, on je to sirotek, ale najednou sem přijede 20 dalších příbuzných, jo? No, přesně. Takže to je problematické. Ano, je. Na jednu stranu říkám, že asi by se ty hranice měly hlídat, ale tady v Německu je takové pořekadlo, besa ein endemidem Schrecken, ale Schrecken on ende, něco ve smyslu, že radši ať to pořádně rupne, než aby to rupalo dalších 100 let pomalu. Ano.
že možná by si aj přál, kdyby se do Německa došlo na jeden, za jeden rok 10 milionů takových lidí a aby ti lidi pochopili, že to dál nejde. Jenomže to, už, taky, bys, to už by, pane to, Kanes... to asi nedalo zase zvrátit. Nedalo, no. Jenomže takhle to jde tuhle salámovou metodu, že vám každý měsíc sem přivezu 10 tisíc, nebo přibližně tak nějak, tady do Německa. A pak v parlamentu rozhodují o tom, že nikoho nevezmu, dělají, že jsou tvrdí, jako že budu chránit hranice, když se sem minimálně 10 tisíc lidí měsíčně doveze, buď letadly, anebo všelijak. Takže to je taková komedie, že už se na to prostě nedá ani dívat. Je to tak, je to komedie, máte pravdu. No, ale ona to je spíš tragédie, než komedie. No, taková tragikomedie. Kdyby to nebylo k pláči, tak je to k smíchu, jak se tady říkal. Ano, ano, je to tak. No, bohužel na té turecké hranici je to kritické. Je. Ale manželka mě říkala, že Hamáček tam poslal 8 vojáků. 8 policistů, ano, 8. Musím se přiznat, já jsem se 15 minut smál. Ano. Tak to jsem ještě neslyšel, takový nesmysl. Přesně tak, 8 policistů tam poslali. Tak ti to tam vytrhnu. Ano, jménem zákona, rozejděte se. V zájmu vašeho zdraví zastavte, jo? Ne, je to sranda trošku tak, ale je to trošičku aj... Je to směšný, no. Je to směšný tohleto, ano. Ne, to už opravdu je taková fraška, no, nedá se nic dělat. Ale ten rok 2020, mně se zdá, že všichni ukazují svůj pravý obličej, jak bych to řekl, jak tady v Německu, tak určitě i u nás. To jste viděl tady ty volby v ten Thuringen, když Merkelová řekla, že se jí to nelíbí, museli to změnit. Jo, a teď zvolili za toho samého, co tam byl, nějakého komunistu, ale zvolili ho tím, že on se dohodl, prostě měli to být tajné volby, ale oni už předem se dohodli, jak se bude volit. To už začíná být čím dál větší komedie, to je horší než DDR nebo u nás za komunistů, teda za sociální. No jistě, je to návrat do 30. let. Mně se to taky zdá, jak kdybychom se vrátili 100 let zpátky. No. Že tady bude Weimar republik a potom, potom nevím. Potom mám strach. Tak jo, pane Karle. Aspoň, jo, ještě maličko. Ano. Kdyby všichni nosili burku, no tak nemusí nosit roušky. Tak nemusí nosit roušky, no vidíte, ano. Tak mi napadlo, možná nakonec ti muslimáci to dělají všechno dobře. Oni totiž tvrdí, že jsou lepší lidi než ti ostatní. No ano, to jsme viděli teď v Indii, jak se tam potlukli. Ano, to jsme tam viděli. A tady řekli, že maličko ukázali jenom to, že dostali na frak jako muslimé. Ale jak to začalo? Že vlastně muslimáci napadli první policisty, 70. zmlátili, jednoho zabili. Ano. Potom to si tam jel na motorce a dostal snad 40 bodných ran. Nebo kolik měl v sobě, než snad 400, ať nekecám, protože teď se mě to jaksi spíš těch 400 a hodili ho někde do kanálu a potom ty hundy už byli tak naštvaní, že to tak dál nejde. A je vlastně začátek celých těchto problémů, že si začali muslimáci a že pak dostali na frak. Ale tady ukazují v televizi jenom, že bůchají chudáčku muslimů. Ano, přesně tak. To je dělají z nich oběti. Dělají z útočníků oběti. No, přesně. To je ten mainstream. Děkuju moc za vaše pořady. A nechme si ty sprniště, ať vypadáme pěkně. Přesně tak. Tak se opatrujte. Vy taky. Mějte se hezky. Jo, mějte se. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, teďka vám přečtu něco, co vyšlo na serveru Infokurier. Nevím, jestli je to pravda, ale přečtu tak, jak jsem to dostal. Na americké ambasádě ve Wuhanu byly po její evakuaci Američany nalezeny zakopané boxy s biologicky nebezpečnými materiály. Ty teď zkoumají vojenští biologové. Bezpečnostní síly Čínské lidové republiky zakázaly další diplomatické mise USA v krajině. Takže čínské ministerstvo zahraničních věcí oficiálně požádalo Spojené státy, aby vysvětlili, jak je možné, že kontejnery s biologicky nebezpečnými materiály byly nalezené pochované na evakuovaném generálním konzulátě ve Wuhanu a zakázali další mise. Takže možná tady vidíme, odkud se ten koronavir tam dostal, protože já jsem předtím četl, že na něm pracovala tajná biologická laboratoř, nebo ne tajná, ale na tajném programu biologická laboratoř v Kanadě, která se tím měla zabývat. A když se to dozvěděli, že to mělo být jakoby
vyráběné na asijskou rasu, tak se to dozvěděli dva Kanaďani čínského původu, kteří to řekli čínským úřadům, a byli to manželé, přitom ta manželka byla nějaká opravdu dobrá vědkyně, že vynalezla lék na ebolu a ty beze stopy zbyzely. Takže nevím, jak na tom je, ale každopádně jsem přesvědčený o tom, že tenhle ten koronavirus byl uměle vyrobený, jako mnoho dalších. Tak, bude další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se, dobrý večer. Jo, dobrý večer, Martin Praha s asi pětidenním prvništěm. Já dělám v Německu, jezdím s kamionem a dneska jsem poslouchal zprávy, jako neumím tak jako dobře německy, ale vyrozuměl jsem z toho, o tom, o čem se povídal, že na českých hranicích s Německem i s Rakouskem budou kontroly. Jo. Ano. Tak nevím, jestli to slyšel Karel, který jako volal předtím, asi umí určitě líp německy než já, ale vy jste mi to vlastně jakoby potvrdili, jo. Takže na tom asi něco bude a mluvili o tom celý den, jo. Jakože Češi prostě budou kontrolovat na hranicích kvůli koronaviru. Ano. A chtěl bych se zeptat tam tomu Řecku, tam je to samozřejmě katastrofální, ale mě na tom zaráží, že vlastně třeba jako Bulhaři, kteří s nima mají společné hranice, tak který vlastně se oddělují Turecko, že jo, takže se o tom Bulharsku někde nic jako moc nepíše, jo? Někde jsem nějaký článek jako málo našel, ale to Bulharsko je tak jako spíš bokem, jo, když se to všechno soustředuje na to Řecko, jestli máte nějaké zprávy o tom. Takhle, do Bulharska to směřuje taky, ale Bulhaři jsou stejně jako Řekové jenom průchozím státem, protože maximální většina těch migrantů chce zakotvit buď ve skandinávských zemích, konkrétně Švédsko, Norsko, anebo v Německu, Francii. Jo? Takže, ale Bulhaři tam, pokud se nemýlím, tak Bulhaři Řekům poslali 1500 vojáků na ty hranice. Ale mají tam ty problémy taky Bulhaři. Se o tom jako moc nemluví, no, tak jako to ano. Mě na tom spíš jako zaráží. No. Takže uvidíme, jak to bude, no, na to dopadne dopředu. No, doufejme. Doufejme, no. Ano. Tak jo, tak děkuji, hezký večer. Mějte se hezky, nashledanou. Tak já teď tady vemu další SMS-ku. Těch tady je. Tak tady. Zdravím. Ano, máte pravdu, nic není náhoda. Existuje fenomén zvaný osud, a to jak v rovině osobní, tak i společenské. Vypatříte k těm málo lidem, kteří mají silně vyvinutý instinkt na úrovni analytické části mozku. Je dobré o tom mluvit a varovat, píše Jan. Tak děkuju, ale ano, ten osud tady funguje, je to tak, ale hlavně by si měli lidi dávat umět do souvislosti různé věci, já tomu říkám skládat pucle. A když si skložíte, dáváte dohromady ty souvislosti, tak nakonec se ten obraz objeví, jako u těch puclí, a zjistíte, že nám ty mainstream záměrně ten mainstream lže, protože ta situace je úplně o něčem jiném, než oni říkají. Ale chce to umět si dávat dohromady fakta a porovnávat. Tak další. Dobrý večer, pane Vladimíre. Byl jsem z těch, co dával vědět o takzvaném odhalení ČT ohledně Aeronetu. Ten šmoula, co ho našli, byl jen pěšák, bílý kůň či komparzista, který jako jedinec se značnými problémy za nějakou úlitbu jistě ochotně i roli zahrál. Byla to bublina, blamáž pro ty, co VK nikdy neslyšeli a netuší, jaký tým musí stát za Aeronetem a VK. A dotaz, jak ní máte naprosto laxní opatření proti šíření koronaviru v České republice? Kina, divadla a podobně jedou. Jirka Pardubice. Tak zaprvé, pane Jirko, já s váma souhlasím, co se týče toho Marka Pešla. To je člověk, který funguje jenom jako převaděč peněz, aby přes peněz otoky nevykoumali, kdo to je, ten VK. Ale bylo to směšné, protože VK je vysoce inteligentní člověk, bez zesporu. A inteligenci člověk nepotlačí tím, že ze sebe dělá blba.
to by bylo poznat. Aspoň já to teda tvrdím, že já to umím poznat. A co se týče, taky se divím. Já už jsem četl někde, pane Jirko, že vláda uvažuje o tom, že zakáže veškerá shromáždění nad 5000 lidí. Na druhou stranu nechává prostory, kde ten eventuální vir se mu dobře daří. A to jsou právě ty kina, divadla a tadyhle ty věci. Ale na druhou stranu zakážou divákům na světový pohár tady u nás, který je venku. A jak známo, tak venku byste museli být toho člověka úplně blízko, aby ten virus neodnes vítr. Já si taky myslím, že když už je to tak nebezpečné, jak tvrději, tak by se měly zrušit veškerá veřejné produkce. Jenomže to by zase pobírači dotací, divadelníci, řvali jak protržení, že by přicházeli o peníze ze vstupného. Ale já osobně vám můžu říct jednu věc. Já bych dneska do kina nebo do divadla raději nešel právě proto, že jsem nejvíc ohroženým druhem. Tak další SMSka. Zdravím vás, pane Kapale. Mám vás ráda jako člověka, který pro nás lidi dělá úžasné věci. Děkuji vám. Eva Svobodová. Paní Jevičko, děkuji moc krát. Potěšila jste mě. Koho by to nepotěšilo? Tak další. Dobrý večer. A co takhle matně černá auta, která nejsou vidět a jsou moderní? Píše Emma. Já ale, paní Emo, teďka nevím, co s těma autama je. Jo, jak jestli tady někde jezdějí, nevím. Něco mi uniklo. Další SMSka. Dobrý večer, pane Kapale, vám a všem posluchačům. Přeji hlavně hodně zdraví. Mám vás moc ráda za to, jaký jste. Dotaz. Bude u vás v rádiu ještě vystupovat pan Vidlák? Zdraví Magda z Prahy. Paní Magdo, Milan Vidlák dal přednost svobodnému vysílači. Má na to plné právo, takže pokud ho chcete slyšet, tak jedně tam. My nemůžeme nikoho nutit. Zkrátka, je to tak. Další SMSko. Dobrý večer. Již déle si všívám velkého množství mladých mužů s plnovou si. Módou se to přece dá nazvat stejně, jako je móda u určitých lidí fandit multikultuře. Myslím, že většina těch, co se stylizují do podoby neevropanů, jsou vítači a sluníčkáři. Je to povědomá reakce na duševní postoj, stejně jako například Pirát Bartoš se svými africkými dredy. Kultivovanost svousu nehraje roli. Vždyť zaměstnání nemohou vypadat jako vagabundi, píše Oldřich z Prahy. Tak, pane Oldřichu, já teda nevím, když si vezměte fotku třeba Seana Conneryho, který nosí plnovous, tak zdali vypadá jako vagabund. Jiná, vy jste totiž ale zmínil jeden důležitý aspekt. Ty vítači nosejí ty fousy, já tomu říkám, že jsou to muslimské fousy. Takové rozčepířené, neupravené, trčící všude, jo, takové vošklivé, kdežto ti chlapi, kteří si o ty plnovousy pečují, tak ty bych těm vítačům neřadil. Ale máte pravdu, tak dredy se těm mladým líbí, mě teda ne. Já si neumím představit, jak si ty vlasy mohou mít, nebo si to každý den 2 hodiny rozmotávají a 3 hodiny to tam zase motají. A umíte si představit, kdyby pan Bartoš s těma dredama přišel do školy, kde se zrovna řádějí vši a oni se mu tam dostali? To by šli mrdět dredy dolů, to by viděl. Já teda nevím, jak mi nevadějí fousy, když jsou opravdu kultivované a zestříhané a pěstěný plnovou, se tomu říká vávalo ve 30. letech, tak to mi nevadí. Mě vadějí ty rozčepeřený muslimácký fousy a takového člověka, když vidím, tak taky nemám dobrý pocit, že si říkám, že to je nějaký vítač. To máte pravdu. Ale když jsou fousy upravený, tak jako vagabundi nevypadají. Podívejte se na naše slavné
skvělé české hudební skladatele a vůbec ty lidi z toho začátku minulého století, ti nosili všichni fousy a jako vagabundi nevypadali. Tak teďka nikdo nevydržel, tak prosím, aby zavolal znova. Jo, tady Pepa ze severu ještě posílá SMSku, tak já ji přečtu. Zapomněl jsem to říct, včera jsem poslouchal pořad o Betince a pan Kapal jste frajer a lopatou a násadou, tak se na ně musí. Říkám tomu aktuální sebeobrana. Díky bohu za to, že jste. Tak to je pro ty, kteří to neposlouchají, to je, píšu knížku a čtu na pokračování jako autorské čtení o tom, že jsem měl, já jsem choval psy a měl jsem bojová plemena, ovčáky. A nakonec jsme skončili u jezevčice, kterou jsme dostali náhodou a byl to tak úžasný pes, že jsem se rozhodl, už dávno je na psím nebi, ale jsem se rozhodl o tom, co vyváděla, jaká byla napsat takovou knížku. A každou neděli ji čtu a jakmile to bude dopsané a dočtené, tak si, vážení přátelé, budete moci objednat jako audioknihu. Tak teďka nám tady volá Pavel Matějka. Pavlíku, já tě zdravím, ahoj. Já zdravím tady Vladimíra a samozřejmě všechny posluchače Svobodného rádia. Já poslouchám s napětím všechny pořady a hlavně díky tomu, že zase jsem trošku indisponován, tak prolízám tady všechny internetové stránky a weby a naskakuje mi dopravy, tak jak jsem to napsal, husí kůže z toho, že doopravdy nejhorší je panika z toho koronaviru, protože to je jenom zastírací manévr, ale na tom jsme se shodli všichni. Já bych chtěl jenom k té paní, k těm černým autům. Já jsem se s tím osobně sám setkal, vyfotil jsem je, jestli ty fotky najdu, dám je na své stránky. Ale řekni mi, Pavle, o co se jedná? Já nevím, já jsem asi mimo mísu. Byly to SVBčka, velký auta, klasický. Jedno jelo přede mnou, jedno jelo za mnou, tmavý skla, ukrajinský poznávací značky. Na křižovatce, na co se odbočuje na Nuselský most, tak naskočila zelená, nic. Já už jsem se chtěl rozjíždět, nic. Naskočila druhá, oranžová, červená, zase stojíme, naskočila zelená, lidi už začali za náma troubit, tak jsme se rozjeli, doprovodili mě až na jiné město před barák pomalu a zmizeli. Když jsem to poslal na Facebook, tak spousta lidí mě kontaktovalo s tím, že to prolustroval někdo odborný, nebudu jmenovat, a že ty značky jsou registrované na východ, na Ukrajinu, ale jsou to falzifikáty čísel. Takže taková ta auta zde jezdí a bylo to při akci, když jsem jel ještě ze Staromáku, když jsem tam vystupoval proti pražskému Majdanu, takže takovýhle věci se tu doopravdy dějí, ale myslím, že bychom se měli vrátit k tomu tématu, který tady máte, a Vladimíre, myslím, že i s Petíčkem Žižkou se to krásně shrnuli, že doopravdy ta panika je tady až přehnaná a nevím, kdo z posluchačů to tam říkal, že doopravdy i na obyčejnou chřipku tady umírá daleko víc lidí, nedělá se z toho nic, že tohle je prostě zastírací manévr, který má prostě zakrýt ten ohromný ekonomický průser, který tady vlastně je, a musím se smát, když jsem teď končet, že naše vláda posílá vojsko na obranu proti koronaviru. Já bych spíš chtěl vidět titulek, že posílá vojsko na obranu proti migrantům, ale tak jako v Izraeli, nevím, kdo to z vás posluchačů to viděl, tam byly použity i ostré zbraně. Samozřejmě zatím do země a do vzduchu, ale měl to super účinek. Bylo okamžitě, se stáhli zpátky za dráty a byl klid. A myslím, že pokud nenastolíme tady my ten samý metr, že se nepohneme z místa. Já vám moc děkuju, pozdravuju všechny posluchače, samozřejmě i vás se Soničkou, nechci na nikoho zapomenout, Martinka, vůbec vás všechny, a díky, Vladimíre, držte se, rád vás poslouchám, držím vám palce, držím nám palce. Tak, ano.
Pavle, měj se hezky a ať je ti dobře. Taky hezký večer. Díky moc. Tak vážení přátelé, já vemu ještě SMSku, abychom to vzali toho, co nejvíc. Bulhaři nejsou v Unii, píše paní Zita, ale já jsem neříkal, že jsou Bulhaři v Unii, ale přes Bulhary taky oni jdou, protože oni jdou různými cestami, ale já jsem tenkrát četl, že dokonce Bulhaři tam měli soukromé lovce migrantů, kteří je chytali a vozili je zpátky, a když se ty migranti bránili, tak jim nasadili. Nakonec se pochytali bulharští policajti a zavřeli ty lidi. Ale i přes Bulharskou, i když není v Unii, tak přes Bulharskou jdou taky. Tak pátek bylo v Německu nakažených přes 500 lidí. Dnes v 6 hodin ráno mluvili o 2000 a v 7 hodin to bylo víc jak 10 tisíc lidí. Tisíc lidí. Takže ještě jednou, v pátek bylo v Německu údajně nakaženo přes 500 lidí. Dnes v 6 hodin ráno, tedy v pondělí, se mluvilo o 2000, ale v 7 hodin to už bylo jenom víc jak 1000 lidí. Takhle se tady informuje. Vladimírku, neříkej o sobě druh. Posílám zdravíčko z Berlína. Píše Radka. Já jsem ohrožený druh, lidský druh, protože nejvíc ohrožení jsou seniori. No a já jsem senior, takže jsem nejvíc ohrožený živočišný druh. Takže takhle bych to asi řekl. Tak vážení přátelé, já se ještě podívám, jestli mi někdo něco nenapsal do mailu, abych to, protože to tady kontroluju. A ne, není tady nic, takže nic nového tady není. Takže dnešní pořad nad dopisy posluchačů s interakcí končí. Já se s vámi loučím a zítra budu mít jako hosta po delší době profesora politologie Oskara Krejčího a chci se s ním bavit o velmi závažné věci, a to je o tom ekologickém šílenství navázaném na politiku, který je tady jenom u nás v Evropě, a budu se ho ptát, protože on to ví, na to, jak to vypadá tam, kde to opravdu zemi nejvíce škodí a kde se proti tomu nic nedělá. Bude to zajímavé povídání s panem profesorem Oskarem Krejčím. Takže to je ode mě dneska všechno. Já vám přeji, ať se vám další pořady Svobodného rádia dnes večer ještě, aby se vám líbily, a potom vám přeji spokojenou a klidnou dobrou noc.